Kdy je koncert? Koncert je v pondělí v 11. Kdy je balet? Balet je v úterý v 10. Kdy je film? Film je ve středu ve 12. Kdy je detektivka? Detektivka je v sobotu v 5. Kdy je výstava? Výstava je ve čtvrtek ve 4 odpoledne. Kdy je divadelní hra? Divadelní hra je v pátek v 8 večer.